Z knížek si asi všichni pamatujeme moment, kdy Harry poprvé spatřil svůj trezor v Gringotově bance. Bohatství v něm bylo obří, ale jak na tom byl Harry v porovnání s ostatními? V tomto videu se podíváme na 7 nejbohatších kouzelnických rodin, tak nezapomeňte dát odběr a like, pokud se vám bude líbit, a můžeme jít na to. 7. místo Lockhartovi. 7. místo obsadila kouzelnická rodina, která své jméno získala díky Zlatoslavu Lockhartovi. Ten se narodil Mudlovi a matce, která byla čarodějka. Obě jeho sestry byly motáci, takže matka výrazně upřednostňovala právě Zlatoslava. Když mu přišel dopis z Bradavic, tak se u matky stal ještě oblíbenější. Po dlouhém rozhodování byl Zlatoslav zařazen do Havraspáru, kde na sebe pořád strhával pozornost. Po škole Lockhart ovládl paměťová kouzla a začal vydávat svá díla, ve kterých vykrádal úspěchy jiných. Minimálně po peněžní stránce se mu to ale vyplatilo, protože i přes menší překážky v kariéře vydělal kupy galeonů. Své bohatství pak dával okázale najevo. Nosil drahé pláště, měl drahé brky, podle jeho slov byla jeho hůlka z třešňového dřeva také drahá a jinak na tom nebyl ani jeho další majetek. Svého bohatství si ale moc dlouho neužil, protože ve svých 28 letech nastoupil na pozici učitele obrany proti černé magii v Bradavicích. Tato pozice byla ale prokletá Lordem Voldemortem a tak se na konci roku místo zvýšení své slávy dočkal Lockhart zdánlivého konce své kariéry. Byl totiž zasažen kouzlem Zapomeňte, které se pokusil vyslat na Harryho Pottera. To se ale kvůli rozbité hůlce Rona Weasleyho odrazilo a zasáhlo Zlatoslava. Ten byl pak trvale přesunut ke svatému Mungovi a sem tam mu ještě nějaký ten dopis od jeho obdivovatelek přišel. Neznámo, jak zvládl napsat knihu Kdo jsem, a kromě zlata mu zůstal z doby jeho slávy i zvyk rozdávat podpisy každému, koho potká. Šesté místo Weasleyovi. Možná si říkáte, co v tomto seznamu dělá rodina, která měla ve svém trezoru u Gringotových jen jediný galeon a pár sepců a svrčků. Je pravda, že Weasleyovi byli původně chudí a nemohli si ani dovolit nové školní pomůcky. To se ale začalo měnit, když Harry vyhrál turnaj tří kouzelníků. Svou výhru 1000 galeonů totiž věnoval Fredovi a Georgeovi, kteří díky tomu mohli začít svůj obchod s žertovnými předměty. Ten původně provozovali jenom jako sový poštu, ale postupně se vypracovali a koupili si obchod v Příčné ulici. Z toho se stal opravdový úspěch a byl plný zákazníků i v době, kdy okolní obchody byly téměř prázdné kvůli smrti jedům a lordu Voldemortovi. Weasleyovi dvojčata tak vydělala velký obnos peněz. Fred se z nich ale dlouho radovat nemohl, protože zemřel při bitvě o Bradavice. Po ní a po konci druhé kouzelnické války si ale všichni členové rodiny polepšili. K Georgeovi, který se nikdy opravdu nesmířil se smrtí svého dvojčete, se přidal Ron a spolu vydělali s kratochvilnými kouzelnickými kejklemi ještě mnohem víc peněz. Ani zbytek rodiny ale nepokračoval v chudobě, protože Arthur Weasley si na ministerstvu polepšil, Percy také dostal povýšení, Bill pokračoval jako odklínač u Gringotovy banky a Ginny si samozřejmě vzala Harryho, ale také se stala hráčkou fanfrpálu, takže její plat podle mě rozhodně také nebyl malý. Když sečteme bohatství všech nebo vezmeme v úvahu jenom Freda a George, tak si Weasleyovi rozhodně zaslouží místo na tomto seznamu. Páté místo Potrovi. Na páté místo na tomto seznamu se dostali Potrovi. Video o jejich bohatství už jsem dělal, takže pokud jste ho neviděli, určitě se na něj nezapomeňte podívat. Ve zkratce vám ale historii shrnu i v tomto videu. Bohatství této rodiny začalo už u jejího zakladatele Linfreda Stinchcomba. Ten vynalezl spoustu lektvarů, které se používají i dnes, a získal díky tomu nemalé bohatství. To se pak předávalo a vesměs se moc neměnilo po generace, až se dostalo k dědovi slavného kouzelníka Harryho Pottera. Fleamont Potter měl stejný talent jako jeho předchůdce a byl také velice talentovaný ve tvorbě lektvarů. Díky jeho schopnostem se rodinné bohatství zčtyřnásobilo a po smrti Fleamonta a jeho syna Jamese se dostalo až k Harrymu. Kromě kupy galeonů ale ještě Harry zdědil jednu věc, jejíž hodnota byla opravdu vysoká. Jedná se samozřejmě o neviditelný plášť, který se přes generace dostal od Ignotuse Peverella až k němu. Bohatství si Harry udržel i přesto, v jak malém věku ho zdědil, a díky tomu se řadí mezi nejbohatší kouzelníky. Čtvrté místo Blackovi. Bramborovou příčku obsadil vznešený a starobylý rod Blacků. Bohatství této rodiny se hromadilo po generace, a to převážně způsobem na hranici legálnosti, protože rodina měla blízko k černé magii. O tom, jak byla tato rodina bohatá, nám může svědčit i to, jak nízko byl u Gringotů jejich trezor.
Z toho pak i Sirius bez problému koupil Harrymu nové koště, kulový blesk. Jednalo se samozřejmě o nejdražší koště, které v té době existovalo a jeho cena byla podle odhadů několik tisíc galeonů. Zlato Sirius zdědil už v 17 letech od svého strýce a zbytek pak pravděpodobně po smrti své matky. Kromě kupy zlata tak ještě vlastnil dům na Grimoldově náměstí nebo například domácího skřídka, což měli jen ty nejbohatší kouzelnické rodiny. Je možné, že toho Sirius vlastnil ještě mnohem víc, ale v knize jsme se o tom nedozvěděli. Všechno po Siriusovi po jeho smrti zdědil Harry, ale protože Sirius nebyl jediným členem rodu Blacků, tak jeho bohatství bylo i tak pravděpodobně nižší než u této rodiny. To je dům mých rodičů. Nabídl jsem ho Brumbálovi jako hlavní štáb řádu. Třetí místo Malfoyovi. Na bronzovou příčku se dostala další čistokrevná rodina, která chodila téměř celá do Zmiozelu. Bohatství této rodiny je také staré už staletí. Jeho původ je ale poměrně zajímavý. Malfoyovi totiž získali pozemky, budovy a peníze převážně od mudlů. Postupně ale od těchto praktik Malfoyovi odstoupili a začali svoje obrovské bohatství využívat na ovlivňování kouzelnického světa. I když se nikdo z Malfoyů nestal ministrem kouzel, tak na řadu z nich měli Malfoyovi velký vliv. Bohatství se ale v posledních letech moc nezměnilo, ale i tak Malfoyovi vlastní obrovské množství pozemků a jejich trezor u Gringotových na tom určitě také nebude nejhůř. Víš, Weasley, můj otec si může dovolit to nejlepší. Druhé místo Lestrangeovi. Stříbrná pozice na tomto žebříčku patří třetímu starobylému rodu, který chodil do Zmiozelu a který měl jasný názor na cokoliv, co jen trošku souviselo s mudly. Lestrangeovi pocházejí původně z Francie, ale již století žije větev této rodiny v Británii a na tu se zaměříme. Na rozdíl od Malfoyových se v této rodině dokonce i našel ministr kouzel, ale povídalo se o něm, že rezignoval, protože nezvládal svůj úřad. Co ale rodina zvládala, bylo udržení majetku, protože ten byl enormní. Všem se určitě vybaví Bellatrix Lestrangeová, ale ta se do této rodiny jen přivdala. Spolu se svým bohatstvím z rodu Blacků se tak stala pravděpodobně nejbohatší čarodějkou svého času. Bohatství, které jí patřilo, se samozřejmě skrývalo u Gringotových v přísně střeženém trezoru plném zlatých předmětů. Další ale bylo umístěno v obřím rodinném mauzoleu Lestrangeů v Paříži a můžeme předpokládat, že Lestrangeovi vlastnili také pozemky, budovy a cenné předměty. Pravděpodobně hlavně ty, které souvisely s černou magií. Jedná se tak o nesmírně velké bohatství, kterého si ale ani Bellatrix nebo Rodolfus moc neužili, protože oba strávili většinu života buď v Azkabanu nebo po boku pána zla. Lumos. První místo Flamelovi. Zlatou příčku v tomto žebříčku obsadil někdo, koho jste tu pravděpodobně nečekali. Z této rodiny známe jen dva členy, Perenelu a Nikolase. Právě Nikolasu Flamelovi se někdy ve 14. století podařilo vytvořit kámen mudrců, díky kterému získal nesmrtelnost a dožil se více než 650 let. To ale samozřejmě není všechno, co kámen dokáže, protože díky němu je také schopen jeho majitel přeměnit kterýkoliv kov ve zlato. Sice nemáme důkaz, že by toho Nikolas Flamel využil, ale i tak měl se svou rodinou přístup k neomezenému množství zlata, takže i neomezenému bohatství. Sám kámen pak měl nevyčíslitelnou hodnotu, protože o jeho vytvoření nebo získání usilovala spousta kouzelníků a řada z nich by ho ochotně vyměnila za obrovské sumy a získala tím tak pro sebe nesmrtelnost. To nakonec i vedlo ke zničení kamene, protože se ho Nikolas po domluvě s Brumbálem rozhodl zbavit, aby se ho nemohl zmocnit Lord Voldemort. To ale nic nemění na tom, že se díky tomuto kamenu stala rodina Nikolase Flamela pravděpodobně nejbohatší kouzelnickou rodinou, která kdy existovala. Pokud váš žebříček nejbohatších rodin vypadá jinak, nezapomeňte se o něj podělit dole v komentářích a když už tam budete, klikněte i na tlačítko like. Nikolas Flamel. Jacob Kowalski.